I poslední měsíc roku 2015 byl ve východu České metropoli bohatý na události. Bílá věž nabídla nový prohlídkový program. Hradecká kulturní a vzdělávací společnost připravila pro návštěvníky v období adventu program s vánoční tématikou. Ten představil nejen betlémský příběh, ale i to, jak se zrodila tradice připomínání radostné události každoročním stavěním jesliček. Charitativní akce Stromeček splněných přání přinesla i letos radost do domova pro matky s dětmi v Hradci Králové na Pouchově. Podstatou tradice je předání vánočních dárků dětem, které nežijí v rodinách a jejíž rodiče si vánoční dárky nemohou dovolit. V centru Hradce Králové ve vodách řeky Labe se uskutečnilo v sobotu 19. prosince 2015, historicky první ročník Mezinárodní soutěže zimního plavání. Zimní plavci z desítek států světa tady závodili v několika kategoriích. Voda měla teplotu pouhých 4,7 stupňů Celsia. Nově zrekonstruovaný ústav hluchoněmých na pospíšilově třídě v Hradci Králové pomalu ožívá. Do nádherně opraveného objektu se už celý prosinec stěhovali studenti obchodní akademie. A stěhovat se bude ještě během měsíce ledna 2016. Nová podoba školy učarovala studentům i pedagogům a v plné síle začne sloužit po jarních prázdninách 2016.